Lidský mozek je nejsložitější biologická struktura na naší planetě. 100 miliard nervových buněk mozku vytváří naše myšlení, vnímání světa a řídí naše konání. Vědci postupně objevují tajné našeho mozku, odhalují příčiny jeho onemocnění a hledají jejich léčbu. Zvu vás na 20. ročník festivalu Týden mozku o nejnovějších objevech a trendech ve výzkumu mozku a jeho nemocí, který se koná od 12. do 18. března v budově Akademie věd na Národní třídě. Přijďte si poslechnout přednášky našich předních odborníků, na které během víkendu naváže zajímavý interaktivní program.